Jo, hustej šťou, šéfe. Teď já to kdyby netáhla. Jelikož jsme policajti, a sakra dobrý policajti, tak se k nám doneslo, že po škole chcete šoupnout k nám, a to se nám co? Se nám nelíbí. Takže vy jste si přišli pro výhody. Tak dořešte toho grunzu, co máme na stole, a můžeme se bavit. Dělej muro, či jde policajtů. To cítím já. Magi. Povýšení. Víš, jak jsem když si tahal nábytek z Německa? Zvolní prohlídka! Ale přijde na zvolnou srdce, vole! Hele, kolik ještě tripů? Nevím, vole, víkend na Macháči. Pošli to zatím do laborky. Odesláno, výsledky budou tak do 15 minut. Ale bude to chtít nějaký sakra dobrý plánek tady z toho všeho ven. Já nikam nejdu, zbuzerte jenom lidi. Předložte mi vaše doklady potřebné řízení plus vaše osobní doklady. Dejte mi pokoj, já se na vás můžu vysrat. Jdem na něj, dáme mu flaster ve veřejném a když se nikdo nebude koukat, tak mu naložím. Pozdě tebe, že napadá, chceš hlavu? To je omyl! Není odalej, on je přímo světej. Já třeba když nikoho píchám, tak se jako neptám, kdy má narozeniny. Uchyláku zasranej! Tak teď už nám ale zbývá poslední možnost, kde by to mohlo být. Jsem rád, že mám za parťáka zrovna tebe. Ztratíte inkle, já práci nedojdu na vás. Ty vole, tohle už je moc, jako. Práci nedělej, když ti to nebaví. Tak co je? Ty se tváříš, že ti to jedno, nebo co? A navíc, kurva, vole, už se prober, tohle je realita, to není žádný seriál. Kluci, doufám, že už bude nějaká pořádná akce, to byla fakt nuda, jako akce nějaký bitky, nebo nějaký feťáky, donucováky, to mi fakt jako nebaví. Nebál se z toho policejtelo hrát.